ačkoliv vystudoval vysokou školu ekonomickou, tomuhle tématu se nikdy nevěnoval. Jeho srdce ho zavedlo až za rozhlasový mikrofon, kde působí doteď. Mým hostem je Vladimír Kroc, který procestoval kus světa, například Austrálii, Nový Zéland nebo i Indii. Za jeho mikrofonem se vystřídala spousta zajímavých hostů a naším dnešním tématem bude ekologie. Vladimíre, dobrý den. Dobrý den. Mě by zajímalo, protože to téma je velmi obšírné, tak jak ho vnímáte vy na té osobní úrovni? Narážím na to, jestli vnímáte, že je to problém nebo téma společenské, anebo každý z nás musí začít sám od sebe. Jak to vnímáte? Já myslím, že platí obojí, že každý z nás by měl začít sám od sebe, když někdy na člověka padá vlastně ten pocit, že sám nic nezmůže. Zároveň je to, myslím si, velmi důležité společenské téma, bohužel v poslední době hodně spolitizované a ty názory jsou hodně vyhrocené, nevím proč. Proč neumíme diskutovat, to neplatí jenom ekologii, ale asi obecně vůbec v poslední době. Můžu mít jiný názor, ale kvůli tomu se nemusíme přece třeba poprat. Já jsem nedávno viděl na autě takový nehezký vzkaz Gretě. A říkal jsem si, proč ty lidi mají tu potřebu se takto vymezovat, tak si o tom třeba něco myslím, ale lepit si nahlepku na zadní kapotu auta, nevím, co to znamená. Trošku nad tím přemýšlím a myslím si, že ta společnost nejde úplně správným směrem. Takže myslíte, že by to mělo vlastně mají smysl? Jestli je to opravdu to, co můžeme udělat sami, tedy buďte třízení toho odpadu, jsou i názory, že vlastně je lepší ten odpad nevyrábět vůbec. Takže je nějaký projekt, který vám třeba dával osobně smysl, ať už na té společenské úrovni nebo na té osobní? Tak já rozhodně nejsem žádný expert na ekologii, řekl bych, že to je ten občanský přístup, ale vlastně díky práci jsem, teď mě napadá, měl možnost poznat nadšence kolem Vladimíra Peška, kteří se snaží zachovávat za sebou, jak se říká, tu pokud možno neutrální stopu uhlíkovou, nebo co nejmenší, ale oni přišli s konceptem Aranky, což je taková, on se to těžko popisuje, ale obytná maringotka, ale velmi moderní, napěchovaná moderními technologiemi, díky kterým je vlastně ekologická. A já jsem měl možnost tam strávit asi 3 dny víkend v Rychlebských horách, bylo to úžasné, protože vyšlo počasí, často si potřebuji odpočinout od lidí, tak to se povedlo. A je to krásná, zajímavá věc, takže to si myslím, že jsou třeba projekty, které mají smysl, ale samozřejmě, že tu planetu to nezachrání, to je jasné. Ale myslím si, že každý, nebo že je důležitá třeba vzdělávání, co se ekologie týče, že tím bychom měli začínat už od těch nejmenších dětí. A já si trošku myslím, že naděje je právě v mladé generaci, že ta snad trošku pomůže, protože my, 50+, tak mám pocit, že jsme na tom s takovým tím zdravým ekologickým povědomím špatně. To mi připomíná jeden velmi pěkný citát, který říká, že i naše generace by měla sázet stromy, i když už nevyužije jejich stínu. Tak zasadil jste nějaký strom? Zasadil, protože přesadili jsme se s rodinou před časem do brd na vesnici. Hrozně si to tam užívám. Takže ta příroda je strašně důležitá, jenomže ono to má vždycky 2 stránky. Mám to asi 3 minuty do lesa, využívám toho každý den procházka s pejskem, ale na druhou stranu člověk se naivně stěhuje z města, má pocit, jak bude v úžasném prostředí čistém. Tak hned na podzim zjistí, že sousedi topí lecčims a hned je to znát. A nebo třeba tam ta vesnice, kde já žiju, tak tam do dneška není kanalizace. A bohužel mám takový pocit, že ne všichni, ale někteří sousedé ty splašky vypouštějí do škarpy. Tak si říkám, co jiného je středověk. Takže vždycky ty věci mají vlastně 2 stránky. Jo. Tak v tom asi se musí změnit to uvažování, že když hodím tu plastovou láhev do kamen, tak že škodím i sobě, nejenom samozřejmě tomu okolí.
Když se podíváme do světa, protože vy jste měl i hodně zajímavých hostů ve svých pořadech právě na tohle téma, tak vnímáte tam nějaký rozdíl v tom přístupu k přírodě, než je třeba u nás? Napadl mě třeba rozhovor s Martinem Trabalíkem, který dělal film o požárech v Bolívii, a on sám říkal, že je to vlastně problém každého z nás, že se to netýká jenom té oblasti. To je strašně zajímavé a důležité téma, že my často máme pocit, si říkáme tak, jak já ovlivním to, co se děje v Amazonii, vyplavou tam prales, je to smutné, je to problém, zase mě se to tak netýká. Tak to není pravda, že se netýká mě, vás, diváka, ale týká se nás všech. Jak to můžeme ovlivnit? No tak asi třeba bychom se mohli uskromnit v té spotřebě. Protože ta poptávka, kterou vytváříme, tak ta samozřejmě zprostředkovaně vytváří ten tlak na drancování planety. Možná to říkám příliš zjednodušeně, ale snad je to srozumitelné, co tím myslím. Asi, když jste se ptali, jestli můžeme začít každý sám u sebe, tak možná tím uskrovněním se. To asi funguje. Vy jste říkal, že bydlíte na vesnici, že jste se odstěhoval, a změnilo to nějak váš vztah vlastně k přírodě? Chci se zeptat na to, co to s vámi dělá jako s člověkem, protože přece jenom jakmile se dostanete do jiného prostředí a na tom tématu máte pozornost, tak to s vámi pracuje i lidsky. Tak jestli sledujete i nějakou takovou svoji změnu? Mě to hrozně pomohlo, já dokonce si myslím, že mi to pomohlo přežít doslova covidovou dobu, protože vlastně jsem měl možnost úplně unikátní se pohybovat každodenně v přírodě. A kdybych zůstal ve městě, kde jsem bydlel na sídlišti, tak si vůbec nebudu představit. A i mi těch lidí, kteří byli na těch home officech, hrozně líto. Musí to být strašně těžké tohleto přečkat. To je jedna věc. A druhá věc je, že jasně, na člověka to působí a mě často, myslím ta příroda, často když mám nějaký problém, vážný problém, neřešitelný problém, tak se vydám na tu procházku do lesa a po těch 2 hodinách, když se vrátím, tak je to vyřešené. Takže tohle myslím, že funguje. Vy jste spoluautorem knihy Století Miroslava Zikmunda, se kterým jste strávil nějaký čas. Tak jestli on vás třeba něčím inspiroval, protože přece jenom kus světa a kus té přírody viděl? Říkám si, že kdo cestuje, kdo má rád přírodu, tak to nějak automaticky k tomu patří, že se k té přírodě chováte přece ohleduplně, když v ní chcete žít nebo ji chcete poznávat. Já jsem třeba byl nadšený, když jsem se kdysi v Austrálii potápěl na těch útesech ke korálům, že to jsou vlastně největší korálové útesy na světě, a oni blednou. A já nevím, jestli ještě uvidím někdy. A to je strašný smutek. A to je právě na vás padá ta tíseň, když si říkáte, co sakra s tím můžu udělat. Proti oteplování moře. To asi hned tak se nespraví. Ale mudrovat o tom, jestli za to může nebo nemůže člověk, já si myslím, že na to je pozdě. Jednak já si teda osobně myslím, že můžeme za to my jako společnost. A i kdybychom nemohli, tak přece musíme se snažit hledat cestu, jak to co pokud možno nějakým způsobem minimalizovat ty škody, které nastávají. Ale já jsem přesvědčený o tom, že způsob života, zejména tady ten konzumní způsob života, že k tomu hodně přispívá, k tomu, co teď se děje kolem nás. Možná je to recept, že pokud budeme co nejméně překážet přírodě, tak ona nakonec si s námi poradí sama. To byla mimochodem i moje poslední otázka, co je lepší, jestli chránit přírodu, anebo ji nepřekážet. Tak teď jsem došel k tomu závěru, že asi bychom měli co nejméně překážet. Ale je to zodpovědnost každého z nás a svědomí každého z nás. Tak já vám děkuju za rozhovor. Bylo mi potěšení.